Čau lidi, jsme v kempu Brný. Teď si ukážu všechno, co tady je. Tak jdeme. Tamhle v dálce už vidíte ty záchody. A tady jsou horší záchody, tady bych nedoporučovala. Ale tamhle vzadu, tamhle úplně vzadu, jsou lepší záchody než tady. Takže jsme si ukázali záchody a teď budou sprchy. Tak jdeme. Tady vidíme, že jsou sprchy o hodně lepší než ta vzadu. Úplně vzadu tam zase. A tady bych to doporučovala. Jdeme na ty druhé sprchy, co jsou nějaký horší a nějaký lepší. Jo? Tak jdeme. Už vidíme ty záchody a ukážeme si ještě něco jiného. I sprchy tam jsou. No, tak jdeme. Volejbalové hřiště. Jak jsem vám říkal, že si ještě něco ukážem. Tady je volejbalové hřiště a tamhle je hospoda. Tady celá takhle. No, a tamhle jsou sprchy. Záchody, klučičí a holčičí. Jsou ty sprchy. Jsou horší. 10 na 3 minuty.